Jirka Bartes. Co? Jirka Bartes. Co, havárie? No píše havárie a poslal tuhle fotku, nic víc jiného. Ty vole, tak tomu musel prdnout kolo. Ta situace se začíná zhoršovat, prší jak sviňa. Někdo tady utopil, či co se děje? Normálně, když se vyhlásí bouřky, dobře, tak je to bouřka, ale to, co vyhlásili meteorologové na tu oblast, kudy jsme měli projíždět, tak to byly prostě extrémní bouřky. Opravdová jako průtrž mrače se vším všudy. Vy jste z jednoho dne utrpení udělali 6 dní utrpení. Tak po San Marinu už jsme se rozjeli každý svým tempem. Máme cíl v kempu za Benátkama, takže dnešek je takový přesun, kdy se potkáváme po cestě, ale nejedeme společně. Každý si to užije jak chce, každý si volí trasu podle sebe. No, tak bez poruchy to asi nebude. První závada se tady objevila, začala nám svítit kontrolka dobíjení, což není dobrý signál. Jedeme do obrovské bouřky, svítit budeme muset. Tak v kempu potom zjistíme, co s ním. Tam je krásně a tam je úplně tma. Ale to je extrém. Když nebude stíhat ani stěrač. No, dobré šupy. To bylo lepší, to někde dostavit, jak to říkáte. Někdo tady utopil, či co se děje? Co se stojí? Tak jdeme do Benátek přes most, teďka na ostrov Benátky, těsně před náma už jsou tady. Co to je? Už to byla jednokolejka. Vlak na jedné koleji. Normálně prostě cesty jedna kolej. Jakože na vlak. Ne, Benátka. No, všechno to jezdí na lodík, pekaři, novináři, popeláři a i taxiky. Všechno je na lodík. Pojízdný bufet. To je tady veliké a je tady hrozně moc lidí. V Benátkách a ženu tady buchtu z Lidlu. To je národ, ti Češi. Že tam mu to teče do baráku přímo, dívej pod dveřama. Jirka Bartes. Co? Jirka Bartes. Co, havárie? No píše havárie a poslal tuhle fotku, nic víc jiného. Já nevím, kdo to je, já se takhle nevybavím. Počkej, tak havárie jako jeho nebo? Já nevím, píše havárie. Ty vole, tak tomu musel prdnout kolo. Má tam vysklené okno, nemá? No, ale... Je fakt, že má strhnutou celou střechu. Nebo já nevím, jestli to takhle má udělaný. To je ten podklad z té koženky. Nevím, jestli si dělá prdel, ale to bylo hodně. To bylo hodně ještě, no. Docházíme Benátky. Trochu jsme se tady zasekali a já jsem si teď uvědomil, že nedobím. A parát má, takže makáme do kempu. Tohle to je ta kolej, co ten Velerek stáhlo zadní kolo a on se překlopil dvakrát přes budku.
Ne, dvakrát nezávisle. Poprvé udělal kotrmelec. Postavil se na nohy. Ano. Udělal další kilometr. Tam udělal další kotrmelec. To nechápe nikdo. Protože najel té kole. Ty vole, on se to dvakrát Dvakrát se převrátil, ale pozor. Teďka Velorex je celý zpraven. To nikdo nechápal. Dvakrát na jednu stranu? Ano. Oší. Páska spravená. Celé tu střechu zašili normálně níťo a jehlo. Co s tím rozbitým světlem? Máme oranžovou žárovku. Tak jsme ji upilovali jeden ten nosík, pač tam jsou ty potočené. Natočili tam, je oranžová, i vepředu. Nelituje, že tady jel, to musí být trochu na straně. On je nadšený úplně. Ty prdel, mi nevykládej, On má fakt. starou plachtu, tak aspoň dá novou. No tak ještě, že tak, no. Ale říkal, že prej. Já mám taky staré plachty, tak doufám, že se nepřetočíme. Ne, on je úplně v pohodě. Nalili jsme ho Jägerem hnedka, jak přijel teda a dobrý. To je právě ten problém, že šofér vypadá strašně moc vysmatý. Dokonce bych řekl, že je víc vysmatý než já. Já mám depresi z toho, že mám zítra ujet 500 km a neúplně v pohodě. Jel prvně, najel na tu jednu kolej, hodil budku, převrátil se na bok. Narovnal se, všecko jede dál. A za kilometr to samo. Zás na bok, dvakrát přes bodu a někdo zavolal hasiče. Je to normální? Ty koleje jsou divný, prostě Benátky, Itálie. Tož to je on. Co chceš slyšet, no. No. Dvakrát za jeden den, no. Dvakrát za 1 kilometr. No, to bylo víc, to byly tak 2 kilometry, hele. Poprvně jsem najel zadkem a po druhý pravým kolem. A ty už jsi nedal pozor po druhé, když už to jednou stalo? Já jsem měl úplně... Já jsem totiž ztratil zrcátko, takže jsem měl úplně pomalu. Já jsem fakt jel 20. A ty jsi tam ležel, nebo co? Jakože ti zavolali hasiče? Nebo jako jsi byl v tom? Ne, po druhý, já jsem to bylo na boku, Jsi z toho soukal? tak jsem se vysoukal jakoby očima dveřima a při té druhý mě spadla plachta, tak to už jsem vylezl normálně na frajera, hodil jsem to na kola. Byl tam takový malý záliv, tak jsem to tam hodil a čekal jsem, co bude, protože jsem neměl telefon zrovna. Já jsem někde padený, tak jsem jakoby čekal, nikam jsem nespěchal. Srovnával jsem si v hlavě tohle a oni přijeli, že jo. Jedni hasiči, sanitka a 3 policajti. Už jsem odjížděl, policistka přišla ke mně a ten stroj se jmenuje Vyčapy, tak jsem ještě vylezl ven a říkám, ne, tady Velorex na 2, jo, tak. Počkej, a řekni, jak tě nechtěli nechat odjet. No nechceli mi nechat odjet, no, jakože furt policajti a tohle, no a ti mě nechali něco podepsat, tam nějaký papír a takže já jsem do toho sedl, že jo, že odjedu, oni říkal teda, že počkáš a odjedu, potom odjedou oni. Jsem do toho sedl, samozřejmě jak to bylo převrácený, tak jsem to nemohl nastartovat. Furt točilo, tak on, že ne, že nikam nepojedu. Tak jsem vylezl ven, nacepoval jsem, to chytlo na poprvně. Tak, to bylo jedno asi a jeď. Já si vždycky natočím levou, kolik potřebuji plynu a pak to jenom držím. Protože takhle si nemůžu hýbat. Čihaj po obchodě, chodí v sáčkách. Hej, to si hogaří od nás. Je to vidět, že? Celý ten dešť. Nevím, jak to ostatní prospali, já jsem to prospal tak na střídačku, protože ta bouřka a ta zmračen, co tam přišla, to čeká každou chvíli zbudilo a ráno, když jsem vylezl z toho stanu, tak z toho kempu tam bylo regulární jezero. Tam bylo voda pomalu do půl litek všude, jenom jsem tam, kdo si našel na stan dobré místo, trošičku aspoň vyvyšené, tak neměl vodu ve stanu a někteří se zbudili vyloženě ve vodě. Jako v noci jsem měl takové obavy, já jsem se díval ven ze stanu, tady všude stala voda, jako jsem spát nemohl, jak to mlátilo do toho stanu. Dlouho jsem nespal. Je tu krásně, akorát trochu mokro. Vyplavil se mi stan. Zima mi byla, vole. Říkám, kolik je? 3 hodiny, ještě to přetrpím aspoň 2 očky. Říkám, tak se, jo 5, tak už bych to mohl jít sušit, no. Propršel mi stan, takže jedu ve všem mokrým. Co nemám v pévu suchýho, to nemám. Jo, ale mi se zdá, že tady jsou fakt, nejsou tady takové ty máničky, které si stěžují, ale jsou to lidi, kteří mají chuť ráno vstanout a z radostí prostě a jedem. A je to baví, a bude pršet, nevadí, jedem. Jako bomba. To je káva stará minimálně 4 roky. Jak 4 roky? Stará, do zesačku.
Cože? No, Tam musí chytat dobře, dobře. tak to byl sáček uzavřený, jako bombonek. Tak se musí zavřený, neuzavřený, kava trvalý tak 3 měsíce, půl roku. Ale chodíš tak, když jsem tě viděl, jak jsi šel, tak jsi to furt držel. Jo, je to Víš, jako ty říkáš, nebolí, nebolí? No, ale trochu bolí, no. No, Jak se s tím hybe to bolí, jak je to pěkně rovně, tak to je dobré. tak dneska jsme spali v kempu u Benátek. Vyrazili jsme na cestu, počasí je šílené, hlásí deště po celý den, takže zvolili jsme trasu úplně stejnou, jak jsme tady jeli. Jedeme přes Slovinsko směrem na Sombateli, na Maďarsko a máme to dneska 500 km. Šejba je vzadu, no snad to dneska urve, protože 500 km je docela garda, už jsme všichni unavení, ale pořád máme drive, tak jedeme. Ta situace se začíná zhoršovat, prší jak svině a jeli jsme ze začátku úplně bez světel, teď jsem musel zapnout budičky, ať je nás trošku vidět. Ale tím, že nedobíme, tak vůbec netuším, jakoby, jak dlouho tohle vydrží. Takže snad ten déšť ustane, ale podle předpovědi to tak nevypadá, no tak doufejme, že se to zlepší, no. Luxus! Vylijem vodu. I to, co jsme nassali a jedem. Na ta bouřka cestuje trochu s náma, tak se nám nedaří z toho vyjet, ale tady před náma, když se obloha otvírá, tak možná, že to bude pro ty motorkáře fajn, že bude mimo déšť, za náma jede Radek chudák na motorce, už je celý mokrý. Radek chudák mokne, no, neprovod má roztrhaný, boty má takové trepky, že, promočené a já jsem mu předtím říkal minulý týden, ať jede s náma, že bude prdel. To je fakt super prdel. Počkám, až to přejde. Ti dám všechny věci a dám ti moje boty. To se nedá takhle. Toto mi dáš? Jo, to je dobré, budu treptat. Když se do toho obuješ, no. Jak se jezdí vodníkom? Teď se trošičku rozsvěcuje, takže já bych mohl jet, když nedobím, tak musím svítit, tak ještě bych mohl potáhnout. Jakmile se zatáhne tma, já končím. Se musím posilit pivem. Už to nedojel. Dneska taková dávka ještě 280 km a je 2:30. To jsou nervy. A nealko, prosím tě. To nevzblíká ani blinker. Je, ani stěrač se pomalu nejde trošku.
Ty vole, 5 voltů. Tak to jsme v Čoudoši, já už se nehnu z místa. Já už asi nikam nedojedu. Vytáhnu baterku, dám jí k Velorexu a třeba se někdo chytne s nějakou pomocí. Teď úplně fajn jak žebrací. Super. Dobré. Já to dobiju chvíli a... Dobré, takže možná mi to půjde se někam přemístit. Přemýšlím, jak se to v té skupině teďka začíná všechno organizovat a každý se tak nějak jako k někomu vždycky přidá, protože ty skupinky si zajistili nějaké ubytování v různých kempech, tam kde jsou, tak je to takové, teď se to tak se skupuje různě podle toho, kde kdo se nachází dobře, ta skupina je perfektní věc. Tak, teď jsme někde na benzince. Mokří jsme dur, že Kubo? Dur, jsme mokří, všetci. Tady se nedobí telefon, jo. Zháníme nějaké ubytování. Chtěli jsme nějaké přístřešek se stanama a to jsme nesehnali, byli tady na akcívách Chorvati, tak jsem se jí zeptal, jestli jsme se někde nemohli do podpřístřešek u stanova nebo tak a říkal, o ničem vůbec nevěděl a tak jsme si sehnali ubytování, aby jsme se mohli osušit, protože jsme všetci dur a chytli jsme i kroupy, velké dej v přívalách a no, nic pěknýho. No. Do toho San Marina přijela skupina takových lidí, kteří se asi nebojí vůbec ničeho a pro které takovýhle výlet je teprve to pravé ořechové a kteří si to rádi jako dopřejou a užijou a absolutně jim nevadí, jestli po cestě prší a nebo budou padat trakaře. Plán je takový, dát tam polonabitou baterku a dojet do nejbližšího kempu, což je 29 km odsaď, v Mariboru. No a sejde se nás tam asi víc, protože víc takových skupin je, co to nedají, až tam kam byl plán. Tu je napsané We are full a dole měl ještě takový štítek, že only motorbikes. Už to jsem dal. Jaký jsi hajzl. Nevím, jsme Němci, tak jsme nezajímaví, že? Také socky, no tak nevypadáme přitažlivě. Už říkal, že jsme hluční a no beer a 10 hodin klid a podmačená půda a prostě problém a všechno je problém, no. A we are full a milion věcí, co nesmíš. No tak jdi do takového kempu. To radši si len do přikopy. Tak tu dolů, když si len ještě nikdo neuvidí. Hej, to není špatné, ten karimátku. Pojede po z kempu za chvíli domů a uvidí nás tady ležet pod stolem. Vítajte, máme tudy kemp pro vás připravený. Poschodíme postele. Euro? Máme jednu navíc, chlapci, nepotřebuje někdo? Já mám No ale to jsem měl jedinou doma z auta, no. Jsme vytáhli z auta, klukům, a tak tu jsme tahli s sebou náhradní. Jo, tak já si ho teda půjčím, a jako teď dojet s tím můžeme třeba 20-30 kiláků. No, ale kam? No to nevím. Můžeme jet kam chceme, Je tady ale... jakýsi kemp ještě vedle, no 20 kiláků, říkal Šimon něco. Tak počkej, tak tam můžeme zavolat. Mám, ale ty promoknou. 100 tisícovka tak horší a horší, ale to ještě jste to dali na takovou laťku, že byste z jednoho dne utrpení udělali 6 dní utrpení. Tak čus. Na cestu. Jestli má někdo zlatou rybku, tak máme pro ní akvárko. Tam by mohla bydlet. No, super. Jako tak nakonec jsem se nechal přesvědčit, samozřejmě byl jsem jediný proti, že všichni chtěli do tepla. Jsem se bránil, až mě... Po celodenním dešti, co naděláš? Mě přesvědčili. Já jsem suchý úplně, mi nic není. Jako mi to je, že? Já vůbec nevím, Já bych to dal, ty sombotely. No, bych to vydal. Kdyby mi to dobělo, já bych to dal, můžu ráno doma, jako. Kluci byli zmrzlí, nemůžu. Já jsem byl suchý. Parta je parta, ta se nesmí trhat. Štěpán jde přes Ty bouřky, co byly všude na předpovědi, to byl fakt extrém, takže každý hledal trasu, jaká mu přišla vhodná a došlo k tomu, že vlastně jsme zůstali na noc rozsypaní úplně po obrovské ploše, protože někdo byl v Rakousku, někdo už v Maďarsku, někdo ještě v Chorvatsku, někde uvízl při snaze to obět a
někdo z kluků už ani neřešil stan a každý se snažil zajistit si třeba i chatku nebo penzion, aby se vůbec dalo jako pořádně se vyspat a hlavně usušit si věci, protože jako promokli jsme byli všichni asi pořádně a někdo ale úplně do nitě. Je 5:30 ráno, poslední den. Aby jsme to stihli, tak musíme být 6 hodin, 12 hodin, tak jízdy zhruba do 6 do večera, aby jsme byli v cíli. Takže je to taková trochu stíhačka. Je kolik 9 hodin, jsme těsně před Sombátelama v Maďarsku. Včera bylo plánovaných 500, to jsme teda nedali kvůli tomu extrémnímu dešti, ale tak dneska samozřejmě se to otočilo, takže těch 500 musíme vyjet dneska, včera jsme vyjeli jenom 300. Jedu na jeden valec. To smrdí, že? Kdyby ta baterka se tak rychle vybila, já to ale vůbec nesvítím nic, ne, to je zvláštní. Máme na je to 200, nebo ještě ne, 190. No, nevím, asi nebyla dobitá pořádně. No. Uvidíme čísla pod rámeček. Zapršelo dovnitř. Teď už nebudu vědět, kolik jedu ani orientačně. Tak já to tady já nedobím, takže mě to je k ničemu. Takže se uvidíme, tak jako snad... Si dojedete do Ocavic, děláme pořádný fire, oheň, jo, vysušíme se, tam je hospoda, tam už se to dodělá do konce. Dobre, tak zatiaľ. Viděl sebe 9, tak jsem si udělal do hlavy tunel, jak začalo chcát, ale teďka zase je to krásné. Ten konec musí být pěkný právě a ten nám vychází zatím, to vypadá dobře. No. To bude jak z amerického filmu. Je národa. Tož vítajte v Oclavicách. Ahoj. Čau. Osud. Tak gratulace. To bylo moc náročné, co? Tak se nám to podarilo nějak rozchodit. Největší cíl bude, až budu doma. Že mi čeká ještě přes 400. 3460 km nebo tak něco. Dojížděl jsem potně v Maďarsku do kempu, kde jsme byli 3. Místo plánovaného počtu 40 jezdců. Protože ostatní to vzdali cestou, se jim nechtěli v dešti, vyměkli. A všichni 3 jsme jeli přes Rakousko, kde teda pršelo celý den. Ne jako ty, co jeli přes Slovensko, kde měli i pěkný dopoledne. Nelituju, stálo to za to 3 dny moknout. Toť v tom se včera jelo, tomu nevěří ty rodiče tady, co přijeli pro ty svoje ratolesti. Už to mám za krkem. Jdem do hospody. Jsou tady! Defekt jsme dělali, po promoknutí úplně kost na kost, asi 6krát. A když už jsem si říkal,
že konečně modrá obloha, tak to Peťa schválně zalomil do bouřky, no. Všech 6 dní jsme zmokli, ale bylo to super, jako vždycky. Že jsme se hraní, ať jsme tu dřív jak šejpaně. To by byla potupa, kdyby jsme přijeli. A všem se teda nakonec podařilo dojet do toho cíle, na plác, do Hoclavic. Někteří si to teda zkrátili, zůstali už doma, ale většina dojela a dorazila šťastně. A nakonec i teda já, i přestože ještě po cestě jsem zjistil, že mám vlastně prasklou vidlici. A v Maďarsku jsem ještě řešil, jestli to nepůjde nějak svařit. Nakonec jsem to nechal být a dojel jsem i s tou prasklou vidlicí, těch 550 km do cíle. A povedlo se to a večer jsme se teda nakonec šťastně všichni shledali na placu v cíli celého speciálu. Děcka, zdar! Tohle, co tu děláte? Čekáme na sebe. A pak kdo je tady blázen? Děcka, jsme doma! Teď už všichni. Nic lepšího jsem ještě nezažil a to už jsem něco projel, si myslím. Šimonovi, protože prasklo lánko spojky, tak mi řekl, že se dá i rozjet na poloautomatu, což jsem nevěděl. Tak a vzhledem tomu, že strašně chcálo v Lublaně, tak si říkám, zkusím to. Takže si to i natočím, samozřejmě. Ale on mi neřekl, že já jsem myslel, že se musí jako pomalu dávat ta noha dolů a jak tam dopadá ten kvalt, že se to rozjede. Ne, že se to tam hodí a pak se to pomalu zvedá. Takže já jsem to tam kopnul a pustil jsem nohu, že? V jedné ruce držím telefon, v druhé přidaný plyn. Java na zadním a odfičel jsem v tom obrovském líjáku z té křižovatky. A nejlepší na tom je, on jenom stál telefon takhle a to bylo zápil tam a motorka. Kdo nám tam jako celou trasu hodně chyběl, tak byli naši kamarádi ze Slovenska, hlavně Slavo, ale i po té šílenosti, že vlastně se pod ním propadl most a on skončil vlastně skoro pod kamionem, tak mu to nezabránilo, aby nakonec i on s kamarádama dorazil prostě autem sice, ale dorazil do Hoclavic na plac. A vlastně to jediné, co si z toho odnesl, byla vlastně zlomená nějaká kůstka v ruce a chvála Bohu, že jenom to. A tobě speciálně to předám obzvlášť rád. Děkuji. Nech si to někde, je to kravina, ale ať je to památka. Ku tým predošlým dvom. Tak. Lebo strašný pocit to bol. To nikomu neprajem, ani najhoršiemu priateľovi toto. Hlavne vieš, komu ďakujem? Tam hore, Děkuji akademii. A musím vám ještě jednou, jako jsem to říkal včera, vysvětlit obrovskou poklonu za to, že jste takový blázni a že jste se sebrali a dojeli jste až sem. Vlastně plus samozřejmě vy, kteří jste dojeli do San Marina, tak klobouček, přátelé. Než jsme dojeli, tak se vyrobili trička s potiskem na vaši velikost, takže to všechno sponzoroval Kuba, my mu za to děkujeme. Nejnáročnější tisícovka, co byla. Jo, všechno bylo předtím procházka růžovým sadem, dneska, no, tento ročník byl takový nejnáročnější a jsou taky už unavený trošičku. Tak se sejdou takovýhle lidi a kdyby jel člověk sám, tak je vošklivě, tak někde zaleze, že jo, nebo si změní trasu, ale tady, když je to prostě dojet na ten čas, no tak hledá způsoby a zjistil, že v tom dešti se dá taky celkem dobře jet. Bylo to něco jiného, jinčí zážitek až na ten déšť, ten fakt jako
Hodně nepříjemný to bylo, bo já si myslím pro všechny motorkáře ve velorexech to tak nepocítili, ale jako ten den na té motorce tam to bylo hodně těžké, hodně. No, zažitok roka, no. Ďalší z mojich.